A že právě tam je vlastně to, ten luxus toho času, že ta výživka prostě trvá. Nebo taky, já třeba nevím, jo, když to vyšívám, tak to tak jakože, že to je tak hrozně na hranici toho, toho, že to je jako umění, nebo že to je taky jako, že do toho investuju ten čas, protože mi to právě přijde jako cool, jako tím, že to je jakoby na hranici. Teď když to je vždycky jako na té hranici, tak jako to už může být fakt hodně dobrý vlastně. Vítáme vás na výstavě s názvem Kluci a holky, co jim to nevadí. Kluky a holky, co jim to nevadí, zde zastupují Jan Karpíšek, Viktor Takáč, Veronika Dolanská a sam. Ještě dále Daniela Mikulášková a Milada Hinková, které se bohužel nemohly vernisáže zúčastnit. Výstavou zahajujeme diskuzi nad tématem šití ve vizuálním projevu a jeho přeneseném významu v práci současných umělců. Jestli vůbec neměl žádný potíž, že ta výstava se jmenuje nebo byla zaměřená na šití? Ne. Ne. A teď si o tom myslíš co? Jsi to poprvé. A teď si o tom myslím, že to je skvělý prostor a skvělý projekt, vůbec celý ten barák. A že přece jenom se maličko vymykám, stejně jako ten Viktor, je trošku dál od jádra toho konceptu možná, ale rozuměl jsem tomu tak, že tam pořád do toho patříme, takže je to fajn. Tak vlastně jako jsem přemýšlel, dejme tomu, jakoby, že mě vlastně jako bavilo to téma kvůli tomu vlastně, jakoby, že mě baví vlastně jakoby rekontextualizace, dejme tomu, jakoby videa. V nějakých jakoby jiných formách, takže dejme tomu tohle mě přišlo jakoby fajn jakoby výzva, který z těch videí dejme tomu by se mohlo třeba nejvíce podobat právě tomu jako vyšívání a zvolil jsem vlastně jako tohle starší práci a to mi přišlo jako takový jako nejvíc jakoby reprezentativní dejme tomu jako v tom momentu toho takového toho jazyka filmového nebo videoartového dejme tomu, že ten motiv toho opakování a motiv jakoby vrstvení. Já jsem jeden čas říkal, že ve svých obrazech vždycky zobrazu nebo ukazuju ostatním lidem jako to nejdůležitější, co jsem v životě poznal. Jakoby nějakou duchovní cestu nebo zrovna konkrétní zjištění nebo stav, který mně přijde nejdůležitější, nejpodstatnější. Ale teď třeba se snažím, no vlastně pořád to tak je. Asi to tak nemůže být nikdy jinak. Teď naopak se snažím dělat úplně obyčejné věci bez jakýchkoliv abstraktních dodatků a duchovních konceptů přebytečných, jenom úplně obyčejně malovat opice. Thank you.
vlastně vzniklo. Takže jsme jeli na návštěvu za tou Miladou v rámci pobytu od galerie SAM 83. Ona mi vlastně, ona nám tam ukázala, jak to vyrábí, což já jsem vůbec jako neznala. Jsem si to vůbec nedokázala představit. Já myslela, že normálně to nějak jako drhá ty koberce prostě nebo tak. No a tak rovnou jsme si to tam mohli vyzkoušet s tím, že teda jsem byla jediná, kdo si to tam vyzkoušel vlastně. A tak je to ten kousek tam nahoře. Mary, Mary Bell. Within a per case all the neighbors know what your mother sells. But you carved out a name, you carved out a name for yourself. Tady byl nějaký kluk, který mi před chvílí říkal, že ho to strašně rozčiluje, jak je tam, jak jsou tam ty holčičky jako použitý, jo. Tak to je dobře, že ho to rozčiluje, ale na druhou stranu, když jakoby zacházím s něčím, o čem mluvím, že to je jakoby sociální nebo jakýkoliv jiný, nebo to zasahuje ty sociální témata, tak asi vím vzhledem k mému věku, jakoby co dělám a hlavně ty děti jsou moje děti. Takže použít dítě, jako odjedeme někam, že tam natočíme ty chudáky, tady to promítneme, nebo zasáhneme někomu do života, jsme Třeštíková, přijdeme někam, tam něco natočíme, za 20 let to oprášíme, zase těm lidem zasáhneme do života, řekneme jim čau, jako prohrabeme se tím, jo, takhle jako ty zásahy bez jakoby tý další vazby. Já bych na tu Nikolu nenamířila tu kameru, kdybych s ní neprožila celý život a ona tady je dneska samozřejmě s náma a ta odpovědnost, když pracujete s někým, kdo na tom zrovna není úplně super, což ta Nikča samozřejmě v té době nebyla a ona ani dneska není, tak asi není úplně dobře, nebo podle mě není dobře se k tomu potom jako chovat, jako udělat si, my si uděláme dílo nebo filmek nebo fotku a myslíme si, že nejsme zodpovědní za to, co to udělá s tím člověkem dál, to teda si myslím, že jsme. Takže v tom filmu jsou použitý lidi, s kterými se dlouhodobě znám a dál s nima pracuju a netroufla bych si to sestřihat jiným způsobem. Slyšit tvůj nádherný hlas, to chci vždycky. No, tak já nádherný hlas nemůžu spát. To mě naučil Bobík. A s Bobíkem? Ne, sama. Slyším tvůj nádherný hlas, nemůžu spát. Vidím tvoje modrý oči v myšlenkách. Co moje bílá paní, ale nechci lhát. Já tě totiž nemůžu mít rád. I kdybych chtěl, to všechno bude proti nám. Nemůžeme utíct, lásko není kam. Svíce zasíná, pak je láska má. Však jednou, netancuj, bude každý chtít být cigán, laj, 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 hej. My říkáme s Janou, já říkám hip a ona hop. Ano. Hip, hop, ty říkaj. Hop. Hip, hop.